aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz. Pokerman.cz. Welcome. Burrell, baby, this is what I drink. Right? I like this. So, you know, it's good to be here. Hopefully we're gonna have a fun day, alright? Well, welcome everyone when it comes to Scotty Win Bootcamp in Vegas, baby. Remember, in Vegas. That's the place you want to be. A warm welcome in Czech Republic, of course. Koty, srdečně vítej v České republice. Můžeš mi říct, tady to je začátek tvojí evropský tour. Který další země ještě navštívíš v průběhu tvojí současné tour po Evropě? Česká republika je první zastávkou na mojí tůře, potom jedu do Varšavy, do Polska, do Rigy a pak, no ještě prostě nějakých dalších zemí během jednoho týdne. Jseš poprvé v Evropě? V žádném případě, zapomeň, já nevím o žádný zemi v Evropě, který bych nebyl, kromě samozřejmě České republiky, kde jsem poprvé, jinak lítám do Evropy velmi často, po celém světě lítám velmi často v barvách Expectu, takže jezdím na opravdu velké množství turnajů po celé Evropě, kde se hraje pokr. Tam jsem já, ani nemůžu spočítat, kolik tisíc mil už jsem po Evropě nalítal. Takže jsi v Česku poprvé. Víš, že jsme světový rekordmani v pití piva? Že jsme rekordmani, že v průměru, jeden Čech v průměru vypije nejvíc piva na celém světě. Věděl jsi to? Musím říct, že už jsem potkal pár hráčů z České republiky. Ale tohle jsem jakoby nevěděl. Every country, every player, if they fly to Vegas, play the World Series, you know. Víš, příteli, každý hráč v každé zemi je jiný, ale prakticky skoro všichni pijou. Já opravdu hraju pokor hodně, cestuju hodně po světě a opravdu drtivá většina, která se hráčů, která se pokoru věnuje, pije. Takže prostě. Ale můžu říct, že mě to jakoby občas neprospívá, nech mě v průběhu hry vypít pár piv a neprospěje mi to. Ale všiml jsem si, Scotty, že tvůj manžel tě nutí pít alkoholické pivo. Já jsem si tady pro tebe připravil pořádný pivo. Je to samozřejmě nejlepší pivo na světě, je to Plzeň. Takže bych byl rád, kdybychom si spolu dali skutečný pivo a ne ten patok, co tě tady nutí pít tvůj manžel z Malty. Vítej v Praze, Scotty. Poprvé v životě piju Plzeň. Ano, skutečně nejlepší pivo na světě je to v Gnesovce, takže všichni ostatní piva jsou sračka, Scotty. Scotty volá na manželku, že právě končí. První věc je pivo, ale druhá věc, která se týká České republiky, jsou holky. Máme nádherný ženský v České republice. Viděl jsem, že tady máš ženu. Proč? Žádný hráč se nelítá s manželkou. Víš, to je tak, já jsem dlouho cestoval s pokerem sám, ale když mám s sebou ženu, je pro mě všechno jednodušší. Opravdu hodně cestuju po světě, jsou to nekoneční turnaje a hrozně dlouhé akce. A s mojí ženou je prostě všechno jednodušší, speciálně když hraju mnohahodinový turnaje s několika sty účastníky. Jsem 5000 mil od domova, každý den jiný hotel, mám vždycky mi všude, protože jsem hvězda, vždycky jsem všude nějaký obrovský pokoj a tam jako já tak čumím do zdi, protože buď hraju pokor, nebo čumím do zdi na pokoj. Když mám s sebou ženu,
tak se můžu bavit, mám jí s sebou, můžu s ní jít prostě do města, můžu s ní mluvit, můžu s ní dělat prostě úplně cokoliv. I have the same experience in my life. You know, especially I get knockout tournament, I want to pack and go home. But with her around. Dřív, když jsem dohrál turnaj, tak jsem se chtěl kakát zbakovat a vrátit domů. Tak mám s sebou ženu a chci zůstat a ukázat jí prostě město, vyrazit si s ní a musím říct, že cestování za pokrem si s manželkou mnohem víc užívám. Jsem hrozně šťastný, že můžu ukázat Českou republiku, Polsko, Rigo a díky, že mě si užívám ten zájezd. Scotty, já věřím, že ti Prahu ukážou, že je to hrozně hezký město, že jí ty ukážeš svoji ženě. Jaký vlastně máš přesně program v Praze? Tak snad vidíš, mám na tričku svůj Scotty Bootcamp, takže jsem na něj přijel pozvat český hráče. Ano, samozřejmě vím o bootcampu, budeš s těma, budeš učit vítěze pokora a grilovat. Je to tak, skutečně. Já doufám, že všichni vítězové, kteří na Expectu vyhrajou bootcamp, si užijou ten camp se mnou. Fakt to je sranda, já mám krásný bazén, mám palmy na zahradě, mám libový barák a budu grilovat pro všechny, bude to velká paráda. Prosím tě, já jsem dobrý pokrovej hráč, ale jsem nejlepší kuchař na světě. Už jsi někdy jedl moje jídlo, ne? Přijď do Vegas a ochutnej moje stejky. Ty jsi mi dal ochutnat český pivo, přijď do Vegas, já ti dám ochutnat pořádný americký steak. Ale jak tak piju to pivo, tak uvažuji o tom, že bych tady možná zůstal. Mám tebe ještě další otázku, vím, že se tě na ní ptají všichni novináři. Jeden z důvodů, proč je u nás tak strašně populární, je, že my jsme prostě pivní národ. A tvoje opilecký video z YouTube z finále Horse 2007 znají absolutně všichni. Mohl bys nám o tom trošku něco povědět? Proto jsem tady populární, taky kvůli tomu, Scotty, taky Scotty. Tvoje video na YouTube je tady velmi známý a Češi ti rozumějí. Já doufám, že to není jenom tenhle ten důvod, ale ono to k tomu hodně patří, to, co jsi říkal, protože já si myslím, že jeden z hlavních důvodů, proč jsem ve světě tak populární, je, že jsem prostě v pohodě. Snažím se na nic nehrát a chci, aby lidi, proti kterým hraju, tak přestože jsem teď momentálně nějaká světová pokrová hvězda, aby prostě viděli, že se s nimi normálně bavím, že jsem v klídku, že se na nikoho nepovažuju. A taky si všimni třeba takhle na videu, na internetu, když já prostě vyhraju pod, nad nikoho se nepovyšuju, nikomu nenadávám, nikoho už neurážím, samozřejmě kromě toho videa. A můžu mít sobě třeba 8 piv, prostě pogratuluju a jdu a jedno, jestli vyhraju, prohraju, jestli vyhraju bedbeatem, nebo jestli byl někdo proti mě ještě šťastný. O to vůbec nejde. To je možná ten důvod, proč jsem tak slavný. A mě jedno, jestli hraju Final Table nebo ne. A taky ještě tomu videu. Spoustu lidí vidělo to video, tak vidělo jenom, jak jsem na něm byl ožralej, ale já jsem hrál ten turnaj, v tu chvíli jsme byli na blindech 100-200 tisíc dolarů. Já tím, že jsem byl ožralej, tak jsem přišel třeba o nějaký milion dolarů v čipech v tom videu to jasně vidět. Bylo to taky velmi, velmi stresující situace a mě trochu mrzí, že někteří lidé na tom videu vidí jenom tu moji opilost. Nevidí velice složitou situaci, kterou jsem tam zažíval. Ale aby se tomu vrátil, já doufám, že to je důvod, proč jsem tak populární. Já jsem prostě v pohodě, jsem pořád stejný, ať jsem u stolu, na ulici, kdekoliv, ať jsem v Paříži, ať jsem v Londýně, ať jsem v Německu, ať jsem v Česku. Jsem prostě pořád v pohodě, s každým vyjdu a chci, aby každý, kdo mě potkal, si odnesl tuto zkušenost. Potkal jsem se Scottyho a je v pohodě. Já vidím spoustu ostatních hráčů, spoustu ostatních světových superhvězd a vidím, jak se chovají. Já takovej nejsem. Dej to na ní jenom o pokru, že jo? Je to i o těch věcech okolo pokru, rozumíš, baby? Já chci prostě, abyste...